Vítám pana docenta Davida Vopřadu. Asi nemusím představovat, patrolog, specialista na Augustina a Ambrože, nemýlím-li se, a že začínal velice tvrdou školu jako v té skupině boumovců na táborech Archa, kde se soustředil drsnými hrami, až, jestli na to vzpomínáte. A další kariéra už potom byla proti tomu jednoduchá teologická fakulta Univerzity Karlovy. Dnešní přednáška bude na téma svatý Augustin, křest Velikonoce. Jak víte, ta idea byla inspirování trojím výročím svatého Tomáše, tak nějak ho jako vzít od lesa, takže byl o svatém Ireneovi, prvním systematikovi. Už jsme něco slyšeli o svatém Augustinovi od paní profesorky Karfíkové, a teď se zase vracíme k Augustinovi, protože jak si bez něj Tomáše ani nelze snad pochopit, tak se těšíme. Co se týče organizace, v podstatě budou tři bloky, 3/4 hodinové normálně vyučovací hodiny. Já děkuji za přivítání a rád vás tady takhle vidím. A já, když jsem byl osloven, tak jsem dostal informaci, že tady minulý rok byla paní profesorka Karfíková, tak jsem upadl do deprese, že nic takového, jako ona, vám nejsem schopen tady předat. A vlastně ta moje přednáška se bude věnovat vlastně úplně jiné oblasti Augustinova myšlení a působení, která navíc ještě sedí trochu jako s tou liturgickou dobou, to byl ten úmysl. A bude to samozřejmě hrozit, bude tady hrozit, že vlastně ty věci, které budu o Augustinovi, křtu a Velikonocích povídat, tak vlastně si můžete říct, tohle to známe, tohle to nám je přece jasné, proč tady trávíme dopoledne něčím, co tady všichni máme srovnané, že jo. A to je nebezpečí, které samozřejmě trvá. Ale myslím si, že vlastně přemýšlet o tom, jak Augustin vidí křest, jak vidí Velikonoce, tak nám, nebo mě aspoň pomáhá přemýšlet o tom, co ty Velikonoce, křest a další věci, které jako děláme, tak k čemu vlastně dneska mohou být a můžou poskytnout nějaký jako rámec pro to začít přemýšlet o tom, jestli ty věci, jak se vždycky dělaly a jak je máme, jestli třeba jim jde dát nějaký význam, který může být jako oslovující pro nás i pro druhé dneska. Augustin má vlastně tu výhodu a nevýhodu, že vlastně ta liturgická reforma druhého vatikánského koncilu, která proběhla, tak se snažila vlastně zrekonstruovat tu liturgii a chápání těch jednotlivých liturgických dob na základě patristických spisů a zvlášť teda Augustina, protože toho bohužel spoustu napsal a spousta se toho dochovala. A vlastně často myslím si, že jsme zůstali u toho, že jsme teda předělali nějaký jako instituce, ale zároveň ta náplň, to, jaký to má význam, tak často zůstalo stejné. Jo? Klasika je něco, co třeba známe z postní doby, kterou se už nechceme zabývat, protože už ji máme za sebou, že jo, teďka, ale klasicky, když vstoupíme do postní doby, tak najedeme písničky z kancionálu o utrpení páně a začneme dělat ty křížové cesty hnedka od pátku, že jo, a tak. Ale zároveň ta postní doba, nebo doba přípravy na Velikonoce, ten její záměr je ještě trošku jiný, než to, abychom se těch 6 týdnů jako rochnili takovým tom jako vnímání Kristova utrpení a podobně. Na to potom tam samozřejmě přijde na konci, ale možná, že to nemá naplnit celou tu postní dobu.
A tak možná k podobným úvahám, pro někoho možná heretickým, dobře, tak může vést i to dnešní povídání. Jakou to má souvislost s Tomášem Akvinským, to tady bylo naznačeno, totiž Tomáš Akvinský jako největší žák svatého Augustína samozřejmě by si velmi rád poslechl, co Augustín takhle povídá, kdyby mohl. On měl k dispozici spíš jako výpisky z Augustína, nějaký jako body tematický schromážděný, ty sentence, které se týkaly témat, které zajímaly středověkého člověka. A je otázkou, jestli někdy nějaký Augustínův spis četl jako celek. Jo, tady to naše uvažování o tom, že jako vstoupíme do nějaké jako historické epochy, budeme přemýšlet o autorovi, o tom, co se tam dělo a pokusíme se interpretovat, co oni říkají, to je něco, na co jsme přišli až mnohem jakoby později, že jde dělat. A tak Tomáš Akvinský by se třeba dneska opovážlivě si řeknu, možná o Augustinovi i něco dozvěděl, kdyby chtěl a kdyby tak. Nic. Takže já se zkusím pustit do toho významu Velikonoc, jak je vidí Augustin, a potom bych se možná vrátil ještě vlastně k té přípravě na Velikonoce, tak, jak Augustin to chápe, jako přípravu těch nově přišedších a to, co vlastně pro ně Velikonoce mohly být, to, co se snažil nějak jako jim předat. Jo? Uvidíme, kam nás to dostane a třeba bude i prostor pro nějakou interaktivní tady aktivitu, že se třeba někdo na něco bude chtít zeptat nebo bude mít potřebu polemizovat jen do toho, jen do mě. Já zkusím začít od Adama, respektive od Exodu, protože nám asi nic jiného nezbyde, pokud se chceme dobrat k tomu, jak jako křesťané chápeme Velikonoce. Samozřejmě všichni víme, že navazují na nějaký svátek, kterému se říkalo a říká Pesach a který židovský národ nebo hebrejské kmeny, případně další nějaký jako nomádský entity, tak slavili takhle jako na jaře. A to slovo Pesach není úplně snadné vysvětlit. Já doufám, že tady není mnoho biblistů, abych se nedopustil nějaké biblistické hereze opět. Ale obvykle se to překládá jako přejítí. A protože ten ničitel, že jo, měl projít tím Egyptem a to znamení krvavé na futrech dveří mělo ochránit právě před tím ničitelem, který procházel tím Egyptem. Mně se moc líbí, jak to slovo překládá Petr Sláma ve svým komentáři k Exodu v tom prvním díle, který má podtitul Jak jsem zatočil s Egyptem. A vlastně on tam překládá to slovo Pesach jako přeskočení. Ne ve smyslu, že někomu přeskočilo, ale že naopak ten ničitel, když procházel tím Izraelem, tím Egyptem, tak přeskočil ty Izraelce. Jo? Tak je to jako přeskočení. To přejítí by se nám hodilo víc, protože s tím termínem se potom setkáváme v křesťanství, ale to slovo mě tak zaujalo, že jsem si řekl, že se o něj takhle s vámi rozdělím. A tady ten svátek vlastně měl připomínat nějakou tradici právě záchrany z Egypta. Jasně dneska nevíme, zda se to týkalo všech kmenů Izraele, nebo jestli je to nějaká integrovaná tradice, že jo, v mnohem pozdější době. Vzhledem k tomu, že ta redakce Exodu proběhla někdy v době exilu, možná na začátku té doby perské, že jo, tak se nabízí vysvětlení, že vlastně ten příběh, tak jak se nám dochoval, tak měl vlastně sloužit tomu, kde se nacházeli právě
ti Izraelci, kteří byli ve vyhnanství, nebo Židé, kteří byli ve vyhnanství. Protože oni byli v takovém jako vlastně novém Egyptě, že jo. Ten Babylon pro ně byl zase jako místo, kde ty židovské elity vlastně nechtěly úplně být. A nějak toužili po tom návratu do té zaslíbené země. A v tom okamžiku vlastně tady ten příběh o tom exodu se stává způsobem, jak vlastně začít chápat to vlastní pobývání v Babyloně, jak živit nějakou touhu po tom, že se jednou teda do té zaslíbené země vrátíme. A zároveň to byla jako doba taky, kdy se velmi vytříbilo, v jakého boha tedy ten židovský národ věří. Protože pro mě to byla jako novinka, velmi barvitý, když jsme se potkali někdy před měsícem s Martinem Prudkým z Evangelické teologické fakulty, který se účastní taky těch archeologických výzkumů v Izraeli, v Tel Moca a dalších místech. A on umí krásně vyparavovat o tom, jak vypadal ten kult toho boha, hospodina před exilem. A vlastně ta úcta k tomu bohu byla jako velmi jako materiální, že? Protože oni tam měli, jak na Blízkém východě, je zvykem prostě nějaký kámen, který měl symbolizovat tu boží přítomnost v tom chrámu. Na něj byl nasazený nějaký ten efod, který měl teda ukazovat tu posvátnost toho. Bylo to nějak politý olejem a to byl ten jako jejich bůh, který ho oni uctívali. A najednou po tom exilu, že jo, ta idea toho boha je mnohem víc abstraktní, mnohem méně materiální. Ten bůh začne být chápán jako někdo vlastně jako duchovní, že jo, nějaká duchovní entita. A na tom potom navazujeme i my jako křesťané v tom chápání Boha jako kohosi zcela nehmotného. Že jo. Ale pro ně to byl obrovský skok a vlastně to vyprávění o tom Pesachu, o tom vysvobození z Egypta, přechodu k nějakému novému vnímání Boha, to je něco, co lze vysledovat právě v tom exodu a v dalších knihách Pentateuchu, tak, aby to vlastně mohlo pomoci lidem, kteří ten svátek slavili, patřilo to nějak k té tradici a zároveň je to upevnilo. Proč o tom povídám? Protože vlastně jako křesťané jsme se museli tady ten svátek, Pesach, dost přeinterpretovat a vlastně znova ho nějak jako pochopit, aby začal dávat význam nám. Protože my si na futra píšeme CMB a letopočet, ale většinou si je nemažeme teda krví, že jo, a tak. A už v tomhletom jako je vidět, že je potřeba nějak jako přeinterpretovat to, co tam vlastně jako děláme. Jaká je návaznost na tady ten starý svátek, jak to měl Ježíš, jak to měli apoštolové, jak to měla prvotní církev a jak to nakonec jako měl ten Augustín, který reflektuje to, co ty Velikonoce jsou necelých 400 let potom, co ta zásadní událost, kterou slavíme, proběhla. Tak, kde jsme to byli? Já jsem si tady připravil povídání a ty kartičky se mi trošku zamíchaly, tak poprosím jenom o chvilinku strpení, ale snad se mi podaří se velmi rychle zorientovat. Jo, dobrý. Ježíšovy poslední dny samozřejmě se odehrávají v kontextu Pesachu. On sám ho slavil xkrát jako v životě. Je to něco, na co byl zvyklý, jako Žid samozřejmě se k tomu nějakým způsobem vztahoval. A
stejně tak jako apoštolové. A poslední večeře, kterou teda Ježíš slavil se svými učedníky, podle všeho nebyla Pesachová, byť to potom se snaží ty různé evangelní tradice různě jako vysvětlit, ale vlastně odehrává se ten základní Ježíšův příběh v kontextu židovského slavení Pesachu a vlastně i to, že k tomu došlo takhle právě na ten svátek, tak to umožnilo těm prvním učedníkům začít přemýšlet o tom, jaká je mezi tím souvislost, mezi Ježíšovou smrtí a právě tím Pesachem. A vlastně tím, že křesťané potřebují nějak jako si zdůvodnit, k čemu tam došlo, že ten Ježíš zemřel, že vstal z mrtvých, tak tuhle tu víru nějak potřebovali si popsat. A vlastně ten příběh vysvobození z Egypta najednou se stává jako pozadím, na kterým lze o tom uvažovat. Můžeme to nalézt jako v prvním listě Korintianům v 5. kapitole třeba, že jo? Je to věta, kterou znáte z liturgie Velikonoc, z prefaci, vlastně v každý prefaci se to opakuje. A ten český překlad mě teda úplně neuspokojuje, protože náš velikonoční beránek Kristus byl obětován, že jo? Ale ten velikonoční beránek v tom textu vlastně úplně není. Ono to je původně zrovna Augustinova věta, nebo Augustinův překlad toho Pavla, říká Pascha nostrum immolatus est Christus, že jo? To znamená, náš Pesach, naše Pascha už byla přinesena. Už je to něco, co je tady jako hotovo. A ta naše Pascha to není ten velikonoční beránek nebo nějaký kůzle, ale je to ten Kristus. A najednou se tam objevuje hnedka v dalším verši, že jo, ten důraz na to, že ten svátek máme slavit především v upřímnosti, Augustin říká sinceritas, a skutečně nebo v pravdě, in veritate. A to znamená, že vlastně najednou ten svátek toho slavení Velikonoc má být něco, co my skutečně slavíme mnohem viditelněji, než jak to slavil židovský národ. Přicházíme od nějakého předobrazu k nějakému naplnění a křesťané se vlastně nárokují, že my známe ten skutečný, pravý, plný význam toho svátku Pesach. Ale současně tam je ještě něco, co velmi rádi přehlížíme, a to je to slavení v upřímnosti a pravdě. Jo? Je tam nějaký nárok na to, aby člověk, který slaví ten Pesach, aby to mělo nějaký vliv na jeho život. A ta upřímnost nebo sinceritas vlastně se týká toho, že si člověk na nic nehraje. Jo? Že to, co slaví, slaví nějak jako upřímně, že je schopný sundat nějakou masku, že je schopný autenticky žít to, co ty Velikonoce představují. Myslím si, že právě ta upřímnost nebo ta přímost, se kterou jako něco dělám, je něco, co je takovým jako obrovským a stálým apelem jako na křesťany. A viděl to takhle už i Augustín, že vlastně my velmi rádi si hrajeme na to, že k něčemu jako dochází. Že nějak rituálně třeba představujeme něco, co bychom možná i rádi udělali, ale ten skutečný odraz v tom našem životě to nemá. Ty Velikonoce pro raný křesťany jako neznamenaly jenom to, že se tady připomínáme nějakou Kristovu smrt a vzkříšení, ale hlavně oni chápali, že to má přinést nějakou reálnou změnu našeho života. A že na tu změnu, že si na ní nehrajeme, že najednou jako se nepoplácáme po velikonoční vigilii po zádech a řekneme si, tak a teďka vlastně všichni máme ten svůj život jako v pořádku, že jo?
ale že tam jako skutečně jako dojde k nějaký jako změně. Že to není, myslím si, že tím, jak to křesťanství žijeme už hodně dlouho, a v Augustinově době to nebylo jinak, tak často se nám jako nabalí nějaký postoje, který bychom jako měli mít. Ale to, že by něco nějak mělo být, tak vlastně stojí často v rozporu právě s tou upřímností nebo s tou autenticitou toho, že to takhle opravdu mám. A myslím si, že tohle to je něco, co lze stále znova v souvislosti s Velikonocemi objevovat a že vlastně tohle to by mělo být podle mě v popředí mnohem víc než to, jestli se nám podaří veškerou tu velikonoční liturgii nebo liturgii velikonočního tridua udělat přesně tak, jak se má. Ono to má člověku na pomoci, aby byl schopný do toho velikonočního příběhu vstoupit, aby se jim nechal proměnit, ale nemůže jako zůstat u toho jako romantického samozřejmě. Takhle to máme rádi, takhle jsme na to zvyklí a děláme to každý rok takhle, ale vlastně myslím si, že nějaký jako zmínění i toho, že ten člověk má od něčeho k něčemu jako přejít, ať už je to nepokřtěný křtem, anebo ti, kteří už byli pokřtěni a kteří teda obnovují ten křest, tak si myslím, že by nebylo vůbec špatný ho ještě přece jenom trochu jako podtrhnout a nezapomínat na něj. Tím se dostávám k tomu, že vlastně ten význam toho přejítí, toho Pesachu jako přejítí, nebo Petr Sláma říká přeskočení, že jo? Tak samozřejmě v té křesťanské interpretaci popisuje přejítí Krista odsud ze země k Otci. Ale u toho to jako nekončí, ale je to taky jako přejítí člověka od starého způsobu života k novému způsobu života. Já se teďka snažím posunout pro Krystal takový jako projekt, který zabírá už několik let, jestli jste si všimli, tak už vyšly vánoční promluvy, vyšly postní promluvy a momentálně pracujeme s Pavlem Korontálem na velikonočních promluvách a problém, který jako s nimi máme, je ten, že jich Augustin, že se jich dochovalo strašně moc. Dokonce ten problém je až takový, že se jich dochovalo víc, než je počet jako Velikonoc, který Augustin za svého života mohl slavit. Tak já doufám, že se třeba první díl těch promluv jako příští rok jako podaří před Velikonocemi vydat péčí tady jako lidi v nakladatelství, kteří jsou úžasný. Ale proč to zmiňuju? Že vlastně v těch augustinových kázáních, zvlášť na velikonoční vigílii, které bývají zaplať pambu poměrně krátký, já si myslím, že i on chápal, že prostě takový to jako kazatelský axiom, že jo, udělej to kratší, budou tě mít radši. On tam jako pořád opakuje vlastně ten důraz jakoby na tu změnu, na to přejítí ze starého způsobu života k novému. Jasně, že primárně hovoří k těm, kteří byli pokřtěni, ale on se týkal vlastně jako všech. Jo? To znamená, pořád tam dokola opakuje právě tadyhle to, jako slavíme Velikonoce, to znamená, opouštíme nějaký starý způsob života a přecházíme k novému. A myslím si, že tohleto vlastně je celý význam toho komplexu té naší postní doby. Já ten pojem nemám moc rád, protože tam je to postění, jo? Ale pro Augustina to byla kvadragésima, prostě čtyřicítka. Myslím si, to by bylo jako pěkný, že? Takhle v misále místo postní doba, kdyby tam byla psáno čtyřicítka prostě, že jo? A ve velikonoční by tam bylo padesátka, protože takhle tomu říkal Augustin. Takže že významem té čtyřicítky a padesátky je vlastně opustit to, co je staré a nízké
a přinout k tomu, co je nové a co člověka směřuje k tomu, co je věčné. Tohle to je něco, co si myslím, že nikdy není jako málo jako podtrhnout. Jasně, i my to máme, že jo, během jako té postní doby, během té 40 kvadragé zimy, tak jako řekneme, jako je potřeba jako dojít si k té zpovědi a bereme, že to je teda ten přechod od starého způsobu života k novýmu. Jako jasně, že jo, ale myslím si, že jakoby vyslovit, uvědomit si to jako mnohem víc, by nám docela jako pomohlo, že tam primární není jenom to, že teda si letos znova připomeneme, jak to s tím Ježíšem bylo, ale aby tam byla ta touha, že i když jsem už dávno pokřtěn, i když si myslím, že ledacos v mém životě je v pořádku a je to v pořádku, tak že stejně chci znova opustit to, co je staré a nízké a nasměrovat ten svůj život k něčemu, co je trvalý a co je potřebný. A protože ten můj život se nějak jako obnoví, tak potom v průběhu té velikonoční doby já z toho můžu mít radost, můžu mít z toho radost, můžu nějakým způsobem Pána Boha i třeba zakoušet, nakolik to je možný, že jo? Když je nehmotný, jako chcete jako zakoušet, že jo, smyslově. A vlastně ten křesťanský život se může takhle jako obnovit. Možná to zní jako banalita, ale myslím si, že to úplně jako banalita není. Že ty Velikonoce jsou pro nás jako ten transitus, jako by to přejítí od toho, co je tady pozemský, k tomu, co je nebeský. Neznamená to opustit materialitu, že jo? Ale spíš si to představuju jako nasměrování nějaký touhy po tom, co teprve má přijít, že jo? Je to touha po tom, že přejdu k Otci. Touha po tom, že budu teda jako definitivně spasen. Touha po tom, že tam nakonec budu se všemi těmi, kteří jsou mi drazí, a to včetně svatého Augustína a svatého Tomáše Akvinského. Jo? To znamená, i takhle můžeme jako napojit ty Velikonoce na to vaše jubileum. Je to vlastně, ty Velikonoce jsou tak bohatý svátek, že my jsme si v průběhu jako dějin jako, je tak jako rozporcovali, že jo, a různě jsme se z nich jako vyňali jako různý svátky, které ve skutečnosti patří do těch jako Velikonoc, jo. Když si vezmete, já nevím, svátek povýšení svatého kříže, dobře, historicky spojený se svatou Helenou a tak dále, že jo, tak ale teď jako my ten svátek povýšení svatého kříže jako slavíme na Velký pátek, jo, tak proč to jako děláme znova, že jo. Nebo když máme slavnost Ježíše Krista Krále, jejíž z té výročí brzy budeme slavit, že jo, založení, ale teď vlastně jako my ten svátek jako slavíme i na Květnou neděli, že jo. Jo? Že ty Velikonoce jako komplex vlastně živí celý ten liturgický rok a i třeba právě to eschatologické očekávání toho, že Pán přijde, že já přijdu za ním, že jo, tak to v těch Velikonocích jako je spojený. A myslím si, že tohoto obnovení naděje, že jsem někde jako na cestě k nějakému naplnění, na cestě k tomu, co je jako věčné, tak si myslím, že to lze jedině potrhnout. Augustin jako znal takovou tu lidovou etymologii slova pascha od řeckého paschein, to znamená trpět, tak jak bychom to našli třeba ve spise o pasche Melitona ze Sart ve 2. století, ale sám to úplně jakoby nepodporuje, jo? Moc. Pro něj je to opravdu především přejítí. Došli jsme od stínu toho židovského Pesachu k naplnění těch Kristových Velikonoc. Ale současně i ty Kristové Velikonoce pro nás zůstávají stínem oproti tomu světlu, který nás čeká při těch jako ultimátních Velikonocích. A najednou jako z těch Velikonoc je vlastně jako takovej jako eschatologický svátek, že jo? Je to jako něco, co není zahleděný do minula, aspoň u Augustína, ale do budoucna, k tomu, co nás vlastně teprve čeká.
Nakonec k tomu, aby člověk jako nestratil z tady toho jako směr, tak je potřeba ten dar Ducha Svatého, kterým ta velikonoční doba končila pro Augustína a končí také pro nás. A zase to očekávání plnosti daru Ducha Svatého není jenom jako pomůcka na cestě, abychom tam teda jako došli, že jo? Abychom nějak byli schopni vnímat smysl písem a podobně, ale ten Duch Svatý je přece tím, kdo nás především s Kristem a s Otcem spojuje. To znamená, on je ten, který nám pomáhá v tom velikonočním tranzitu od toho, co je staré, k tomu, co je nové, od toho, co je teď a tady, k tomu, co nás teprve jednou čeká na věčnosti. Přemýšlel jsem o tom, jestli tady s vámi jako číst ty jednotlivé velikonoční promluvy Augustinovi, ale nakonec jsem tento nápad zavrhl, protože si myslím, že vlastně jednak potřebujeme, že o krystalu trošku zvýšit jako obrat, že jo, potom, jo, příští rok, ale hlavně si myslím, že tam jako by hrozilo, že tak jak já jsem schopný ty texty vybrat, že vlastně by mohly ty jednotlivý Augustinovy objevy vypadat trošku jako banálně. Je to vlastně jako tak, že my jak tím Augustinem žijeme celý středověk a podobně, tak to jeho chápání Velikonoc jako nás ovlivnilo natolik, že spousta z toho nám připadá jako povědomně. Ale v Augustinově době, když on to takhle jako udělal, tak samozřejmě navazoval na nějakou jako církevní tradici toho, jak se to jako dělá, ale na druhou stranu on v lesčem prostě byl jako velmi inovativní. Ty věci nějak popsal způsobem, který se do té doby s výjimkou svatého Ambrože samozřejmě nikomu jako nepovedl, jo? Ale tím, že Ambrož vlastně spojil ty významy Velikonoc tak, jak je známe, jako toho, tý paschy i toho přejítí, on je vlastně první, kdo ty dvě tradice dává dohromady a Augustín, který byl na Velikonoce Ambrožem pokřtěn, tak tady tu tradici dobře znal, dobře se to naučil od Ambrože, tak my díky tomu jako můžeme tady to bohatství, nejenom nějaký symboliky, ale toho, co pro nás Velikonoce mohou být, tak z toho můžeme čerpat do dneška. Tolik asi k tomu prvnímu povídání, který tady máme. Já doufám, že jsem vás zatím ještě neunudil k smrti, nebojte se, to teprve přijde. Ale možná v té chvilce, která nám zbývá do přestávky a do kafe, na které se jistě těšíte pomalu více než na tu eschatologickou spásu. Ne, nebojte. Tak možná je čas na nějaký dotaz, jestli někomu něco v hlavě vrtá, nebo nějak jsem se mohl špatně vyjádřit a je potřeba něco precizovat. Tak tamhle vidím nějakou. Mě zajímá, jestli my víme, jak slavil Augustin ty Velikonoce, liturgicky míněno. Jestli třeba vigilie už tehdy byla ráno, na Bílou sobotu, když byla ještě ráno, anebo... Jo. Jak to bylo dlouhé, jestli to trvalo 4 hodiny, jak před reformou, nebo... Děkuju. Díky za tuhletu otázku. Já si myslím, že se k tomu dostanu v tom dalším povídání. Takže ještě vás takhle odročím na vaši trpělivost na pozdější část povídání. Ptal jsem se na to už kdysi, ale pořád jsem asi nedostal odpověď. Jestli se ví, jakou promluvu řekl ten Ambrož při křtu Augustinově. Jestli se prostě dochovala, jestli je známá, identifikovaná a dostupná. Nedochovalo se to, nebylo to identifikováno a není to dostupné.
Pierre Courcelle se domníval vlastně před 60 lety, že to, co my známe jako Ambrožův hexameron, výklad šestidnů stvoření, takže ho pronesl právě toho roku 387, kdy měl být Augustin pokřtěn. Ale tady tu teorii jsme už tak jako dobře jako dekonstruovali, takže už nevíme vůbec nic. Já ještě otázka, se vracím k tomu Pascha Sinceritatis, mě to zaujalo. Jestli ještě máš pro to nějaký takový hlubší vysvětlení, jestli se dá říct, že prostě už v té době Augustinově bylo tolik takových jako pokrytců a takových jako rutinních křesťanů, kteří se prostě museli jako nějak opravdu vracet k tomu, jak jsi to potom krásně popsal, protože člověk by si spíš představoval, že je to doba, kdy to slavení Velikonoce teprve pořád jako hledá. Máš pro to nějaký vysvětlení, co tím asi, proč Augustin apeloval právě na tu upřímnost už ve své době? Mm-hmm. No, ono je zajímavé, že na tu upřímnost jako apeluje už Pavel, že v tom prvním listě Korinťanům. A já si myslím, že my jako křesťané máme jako zvláštní charisma opravdu toho, jako na něco si jako hrát a předstírat. Jo, myslím si, že nám to jde jako velmi dobře, jo, že a máme jako spoustu jako obranných jako taktik, kterýma se nám daří se nedotknout toho, co je potřebný, jo. A myslím si, že v Augustinově době zcela jistě prostě byli ty, kteří přicházeli jako k křesťanům z toho důvodu, že to z kariérního hlediska prostě pomáhalo, jo. To znamená, byly tam nějaké jako postranní záměry, proč se třeba nechat jako pokřtít. Jo? Nikdy to nebylo jako čistý, ale ono, rozhodnutí pro křest jako nikdy není jako čistě jako, vždycky tam jsou jako postranní jako věci, které k tomu přicházejí. Že jo? Ale možná je dobrý to identifikovat, uvědomit si to, zvědomit si, že prostě v tom mém životě jako je ledacos, a prostě si to prostě jako připustit, že jo. Jestli jako Kristus zemřel za nás za všechny, jestli na sebe vzal všechny náš hřích, tak to, že si uvědomím, že to se mnou jako, nebo že se ve mně objevuje jako ledacos, tak to vůbec jako nevadí, ten Kristus jako to zvládne, že jo. Zvládne i ty moje jako necnosti, i ty jako hrůzy, které se v té upřímnosti jako jsem schopný uvědomit. Jo, myslím, že proti té upřímnosti vlastně stojí nějaká jako nedůvěra v to, že ten Kristus opravdu může všechno. Jo? Mně se líbí moc termín, který používá Sheila McNamee. Ona hovoří jako o postoji, který teda ona spojuje s psychoterapeutickým prostředím, ale ona hovoří o radikální přítomnosti. A tím vlastně chce říct, že ten člověk má, nebo že člověk má odvahu tady a teď prostě říct, co mu běží hlavou, to, co prožívá. Jakoby mít odvahu ty věci pojmenovat, který se, a to je důležitý, který se jako dějou ve mně, ne v těch druhých. Jo? Jako to, co já prožívám, to, jak já to vnímám, a být nějak jako v kontaktu s tím, jak to vidím, co zažívám a prostě nebát se to nepřetřít nějakým zbožným nátěrem nebo neskrotit to nějakou jako zbožnou frází nebo něčím takovým, ale dovolit si žít před Bohem právě v té svobodě a upřímnosti, mít jako odvahu nechat se tím Kristem opravdu v té věci jako vykoupit. Dává to trochu smysl?
S Velikonocemi pochopitelně souvisí křest. Nějak to dává i smysl a ve starověku Velikonoce byly takový vlastně privilegovaný čas pro křtění, jakkoliv... Díky Žižalo, super. A neznamená to, že by jenom o Velikonocích člověk mohl být pokřtěn, ale velmi často tak bývalo. Taková jako nestandardní způsob křtu, kde byly křtěny hlavně děti, tak bylo, když ten člověk nebo to dítě onemocnělo, jak se stalo například Augustinovi, jak píše v první knize Vyznání, tak protože jakákoliv zásadní nemoc ve starověku znamenala jako paragánskou padinu, že to měli prostě 50 na 50, jestli to přežije nebo ne, tak často se ty děti takhle křtili v nebezpečí smrti. Augustinovi rodiče, když zjistili, že horečka začíná ustupovat, tak se rozhodli, že ho nepokřtějí a počkají až do dospělosti velmi moudře, aby se jako mladý muž mohl trochu vybouřit a případně se nechal pokřtít, až jako bude mít trochu rozumu a bude schopný jako udržet se na úzdě. A vlastně to křtění jako malých dětí v tom starověku opravdu bylo často v nebezpečí smrti, ale jinak se nechávali ty lidi jako dorůst, aby byli schopní nějak jako rozumně uvažovat a spojit ten křest i s nějakou změnou života. Jo? Augustin vlastně, od Augustina sám zachoval celý jako kurikulum toho, co ten člověk jako musel jako projít. Krystal před lety vydal spis De Catechizandis Rudibus a vlastně to není o vyučování katechumenů, jak to nakonec je uvedený v tom českém názvu, ale je to vlastně o první katechezi těch, kteří jsou úplnými začátečníky. Ten rudy znamená prostě někdo jako nepolíbený něčím, jo? Prostě někdo prostej. A to bych vám doporučil, jestli nebudete mít jako co číst, tak Augustinovo De Catechizandis Rudibus je nádherný spis, který je velmi praktický a ukazuje, že Augustin byl jako člověk, který se jako byl schopný jako všímat normálních věcí, že nežil jenom svými jako filozofickými a teologickými otázkami a každopádně věci spojené se sexualitou nebyly to jediné, co ho zajímalo. Jo? Ale jsou tam jako krásný jako návody na to, co teda jako tomu člověku, který přijde se zájmem o křesťanství, představit. Dokonce včetně jako dvou návrhů takový jako promluvy o tom, o čem to křesťanství je, a to v dlouhý a krátký verzi. Jo? A má tam jako velmi, velmi zajímavé věci, kdy vlastně jako včetně takových jako rad, jako prosím vás, když někdo k vám přijde a zajímá se o křesťanství, tak mu nabídněte židli, aby si mohl sednout, aby to vaše povídání nějak jako byl schopný přežít a byl schopný ho vnímat, jo. Nebo tam má krásný důrazy na to, jak mluví o tom, že jako jádrem toho křesťanství je láska. Co to je láska? A jak to vysvětlit člověku, který se o to křesťanství začíná jako zajímat, jo? To znamená nejenom takhle jako prakticky, ale jak jde jako od začátku jako k jádru toho křesťanství, jako o co tam skutečně jako jde. A je to jako, myslím, dobrá inspirace. Samozřejmě, že některé věci je potřeba jako aktualizovat, že jo? Dneska třeba jako zájemci o křesťanství jako židli nabízet nebudete, že jo? Ale doporučuju. A vlastně ten člověk, který takhle jako přišel tak, a souhlasil s tím, a Augustinovi záleželo na to, aby ten souhlas jako byl dobrovolný, tak byl vlastně jako přijat jako katechumen, tedy jako posluchač. A na znamení toho, že teda jako vstupuje do této fáze, tak byl označen křížem a dali mu ochutnat sůl. Jako sůl jako nějaký symbol
moudrosti a označení křížem je vlastně jako velmi, velmi výmluvný. A je to zase spojený s těma velikonocema, protože vlastně to označení křížem sám Augustin přirovnává k tomu pomazání těch veřejí v exodu tou beránkovou krví. A mělo to toho křesťana vlastně jako vlastně chránit podobu toho katechumenátu. On si představoval ten katechumenát celý vlastně jako těhotenství a porod. Jo. Takže to bral tak, že vlastně jako ta svatá matka církev jako nosí ty katechumeny v tom svým jako lůně, tím označením křížem, už je vlastně jakoby počala a ty katechumeny už byly bráni jako křesťani právně. Jo. To je docela zajímavý. A třeba Augustín sám byl se stal katechumenem jako dítě, to znamená celý ten svůj život on prožil jako katechumen a tak já občas jako nemám rád, když se to Augustinovo mládí zobrazuje, jako že to prostě byl ten zvrhlík, který byl jako na ženský a další jako radosti života. On prostě byl katechumen, jo? Prostě jako nějaký jako zájem o to křesťanství vlastně měl. Když se podíváte na třetí knihu Vyznání, tak on tam jako píše, že vlastně ho zajímalo hledání pravdy, potřeboval tam nějaké jako jméno Krista, jo? To znamená, ta jeho intelektuální a duchovní cesta jako není úplně od ničeho, ale nějaký jako domácí vyučování náboženství jako mu asi matka zprostředkovala. Je teda pravda, že to na něj nemělo úplně vliv, ale i to nás může pozbudit, protože můžete být třeba světec nebo světice, ale prostě to, co vykládá těm druhým, tak stejně na ně nemusí mít žádný vliv. Jo? Já to zrovna teďka taky zažívám. Takže v tom katechumenátu člověk jako mohl strávit jako několik jako desítek let klidně. Jo? A vlastně chodil teda do toho kostela, když chtěl zrovna poslechnout si toho biskupa. Takhle vlastně Augustin začal poslouchat Ambrože. Chodil se si ho poslechnout, jako jak hezky mluví, jak mu to jde. A časem i něco z toho, co ten Augustin jako opakoval pořád, Augustin Ambrož opakoval, tak Augustinovi jako proniklo a zanechalo nějakou stopu. V prvotních jako dobách se očekávalo, že ten katechumen vlastně se naučí žít jako křesťan, že vlastně přijme nějaký jako způsob života, který bude křesťanský. A v té Augustinově době už to bylo takový jako trochu jako rozvolněný, jo, že ten člověk jasně měl dostat nějaké jako mravní poučení, ale ještě ho nic nenutilo jako žít jako křesťan. A často to tak jako prostě jako bylo. A teprve vlastně, když došlo k nějakému obrácení života, zájmu toho člověka, tak s tím bylo spojený i nějaké jako přiblížení životního stylu tomu, co očekávala církev. Nebo co očekávali křesťané, že teda jako se má žít. A na začátku roku, a aspoň Augustin to tak dělal, tak vlastně vždycky vyhlásil, že jako před tou čtyřicítkou, před tou postní dobou, kdo se chce nechat pokřtít, tak ať se mu přihlásí. V latině tomu říkal nomen dare, že jo, jako dát jméno. A tohle to bylo vlastně už nějaké jako rozhodnutí vstoupit do nějaké jako finální fáze té přípravy před křtem a rozhodnout se jako jo, chci být teďka pokřtěn a teďka tomu chci dát všechno. S tím, že ta příprava těch kandidátů křtu, tak byla tedy 40denní, ale byla vlastně mnohem intenzivnější, než nám se dochovalo třeba v těch obřadech úvodu do křesťanského života, protože to vyžadovalo mnohem jakoby větší nasazení, než si dovedem představit. Jo? My to většinou odflákneme pomocí jako
tří skrutínii, případně ještě trošku zredukujeme, že jo? Ale ty obřady tak toho kandidátství, toho období před křtem, tak měly na pomoci nějakým zážitkem něco si prožít, odžít, a vlastně i ten liturgický zážitek měl vlastně proměňovat postupně život toho člověka. Proto některé ty věci, které s tím jsou spojené, můžou znít až jako drasticky, ale ostatně i v zážitkové pedagogice máte, že zážitek nemusí být nutně dobrý, důležitý je, aby byl jako dostatečně silný. Že jo? Jo? Tak to se celkem těmi liturgickými obřady jako dařilo. Augustin chtěl, aby vlastně ti lidi, kteří žádají o křest, tak aby se zdržovali ve městě. A to nemuselo být úplně jednoduchý, například pro ty, kteří byli jako z nějakých jako samot nebo vesnic v okolí toho města, protože to vlastně jako znamenalo se na těch 40 dní do toho města jako přestěhovat. Nepřijde mi, že to jako bylo sociálně úplně jako citlivý, protože jako pro spoustu lidí určitě nebylo možné takhle jako intenzivní trénink před tím křtem absolvovat, že jo. Pokud jako ten člověk jako živil rodinu a měl naslouchat jako dvěma katechezím denně, tak asi to nebylo úplně jako pro každýho, jo. Takhle vypadá jak ten ideální model a asi pro spoustu lidí to bylo tak, že ne každý si to mohl dovolit. A je otázkou, jestli ten biskup měl nějaké pochopení, protože třeba někdo taky musí pracovat, jo? Protože on samozřejmě jako svobodný muž, tak se jako biznesem jako nikdy nezabýval, že jo? Nebo tím, že by někde musel manuálně pracovat, jo? Ale bylo to takhle jako intenzivní, že opravdu jako se chtělo, aby těch 40 dní ten člověk, který chce být pokřtěn, tak aby chodil na ty katecheze a aby vlastně definitivně přijmul nějaký životní styl, který s tím křesťanstvím je spojený. Ta postní doba, jak ji říkáme, vlastně vznikla původně právě jako období přípravy na ten křest. S tím, že se chtělo po těch, kteří mají být pokřtěni, a původně i po těch, kteří křtí, jak bychom našli v Didache už v prvním století, aby se 2 až 3 dny postili. Postupně se nám to složitým vývojem rozrostlo do těch 40 dnů a s tím, že jsme se začali postit všichni, abychom byli trošku s těma, kdo se chtějí nechat pokřít, jako solidární. Ale je dobrý zmínit, že vlastně v tady té době ten půst před Velikonocema je prostě spojený s tou křestní přípravou, že to je něco, co má na pomoci tomu křtu. Jo? Něco, co vede k nějakému životnímu rozhodnutí. To, co Augustin chtěl po těch svých kandidátech křtu, tak vlastně pro nás není úplně jako přijatelný. Jo? Například jedna z věcí, která pro středomořského člověka byla a je důležitá, byla pravidelná návštěva lázní. Jo? Samozřejmě, že hygienu člověk chodil dělat do těch veřejných lázní, protože jinak to jako nešlo. Že jo? A návštěvu lázní Augustin kandidátům křtu zakazoval. Jo? Bylo to takový jako fikaný, protože vlastně jemu šlo o to, aby ty kandidáty jako netahali dolů jejich kamarádičkové, se kterými bude chodit jako na párty a hodovat a pít a tak jako jo, a nebudou jako mít jako blbý řeči, jo, protože jako já to nechci úplně dopodrobna teďka jako popisovat, jo, ale když se prostě pár týdnů jako nemejete, tak na ty večírky oni vás většinou potom ani nechtějí a nezvou, jo. Já si trochu jako představuji, jak by to vypadalo jako dneska, jo, kdyby jako... Prosím tě, budeš pokřtěnej, jo, tak teďka se prostě nemýj.
Nepochybně jako ten tělesný jako nekomfort tam byl jako i v tom, že člověk se asi sám cítil a bylo to spojené jako i s nějakýma jako fyzickýma jako nepříjemnostmi jako jinýma, že nepůjdem do detailu, ne, radši ne. Co je ještě dobrý, tak vlastně tady to rozhodnutí žít nějak jako asketicky, což vlastně už samo o sobě takhle jste navodili, že jo, tak bylo doprovázený skrutíny. Skrutínium vlastně znamená původně jako prohlídka nebo vyšetření. A ten starověký člověk byl jako opravdu mnohem víc jako materiální, než my to známe. To znamená, oni byli přesvědčení například, že pokud je člověk posedlý nějakým zlým duchem, tak se to projevuje taky v podobě nějaký nemoci. Například kožní. Jo? Že prostě to, že ten člověk jako ještě neobnovil svůj život, tak se projevuje prostě tím, že je na něm nějaká nemoc jako vidět. Takže ta skrutínia vlastně probíhala tak, že vlastně oni vícekrát vlastně se dostavili do kostela. Augustinův žák Quod Vuldeus to situuje do sobotních vigílí, ale my nevíme, jak to vlastně v té Hyponě bylo, Augustinově. A oni tam teda stáli vysvlečení, stáli na nějakých jako žínicích nebo něčem, co mělo symbolizovat jejich jako pokání. Měli tam stát se skloněnou hlavou nebo klečet. A smyslem toho skrutínia bylo jako opravdu i tělesná prohlídka, jestli ten člověk třeba nemá nějakou vyrážku nebo nějaký jako známky například pohlavní choroby nebo něco takového. Jo? Zase je to něco, co je těžko do dnešního života představitelného. Představte si, že mám tady ke svatýmu Jilí, prostě přijdu kandidáti křtu, vy je tam jako svlečete a začnete prohlížet, jestli jsou v pořádku. Jo? To úplně jako asi nejde, ale jako ten zážitek, myslím, že i v té antice musel být jako dost intenzivní pro ty, kdo se chtěl nějak pokřtít. Jo? A současně s tou tělesnou prohlídkou se taky jako prohlížel život toho člověka, že se jako zjišťovaly takové ty věci, jako jestli nebije ženu, jestli nemá milenku. Vždycky je to z perspektivy teda jako muže, jo? Že, jak to v té antice jako měli, že co se týká jako žen, tak většinou bývají jako smlčený ženy, ale nebo se předpokládá nějaký jako opačný. Jo? Součástí toho skrutiny a třeba mohlo být, jestli ten člověk jako nepije nějak jako příliš. Jo? A takovýhle jako věci, jestli ten jeho život opravdu odpovídá nějakým nárokům toho křesťanského způsobu života. A bylo tam jakoby v obojí. No a potom vlastně součástí toho skrutínia, tak bylo i to, že vlastně tam byl exorcismus, nebo vlastně vyhánění toho zlýho z toho člověka. Ten starověký člověk měl ten svět mnohem víc zaplněný různými duchovními bytostmi, než jak to vnímáme my. Jo? I když nebyl křesťan, tak prostě oni byli přesvědčení, že prostě ovzduší, podzemí, země, prostě obývají různé jako duchovní bytosti, které vám buď to pomáhají, anebo vám škodějí. To znamená, počítali nějak jako s nima. A to křesťanství v tom prostoru taky samozřejmě počítalo s tím, že tam jsou bytosti, které vám pomáhají a které vám taky škodějí. A takováhle bytost nebo nějaký tady ten démon mohl bydlet jako přímo ve vás, že jo? Jo? A takže ten biskup jako exorcista vlastně během těch skrutíní jako přišel k tomu člověku, který měl být pokřtěn a různými způsoby se snažil toho démona z toho člověka vyhnat. Například jedním ze způsobů, jak vyháněli ty démony, bylo, že se postavili před něj a začali na něj syčet nebo dělat takový to jako... Kde to gesto vlastně jako mělo trošku jiný význam, než u nás.
vlastně v tom starověku se to chápalo jako výraz pohrdání tím člověkem, jo, jako když jste na někoho začali syčet nebo tak, jo. A vlastně cílem toho biskupa mělo být jako urazit toho démona v tom člověku natolik, aby radši odešel. Jo? Jak jsem už zmiňoval, ono to je jakoby mnohem víc jako materiální, než to máme my. Jo? Jako, že ta abstrakce v těch antických náboženstvích není tak jako vysoká, jako u nás, že to křesťanství, my to často máme tak, že ho žijeme jenom v hlavě. Že jo? Oni chápou ten náboženský život mnohem víc, že se týká celého člověka, včetně těla, různých pochodů, který má, vnímání nějaký alternativní reality při změněném vědomí a podobně. A i tady je samozřejmě otázka, jako že člověk se musí ty starověký texty překládat a občas se taky ptát, jestli to naše náboženství, které máme jenom v hlavě, jestli jako je to všechno a je to celý a takhle to má být. No a nakonec, když takhle ten biskup jako vysyčel toho démona pryč, tak vzýval nad tím kandidátem křtu Kristovo jméno. Je to jako v podstatě, jde si to představit, že vlastně nitro toho člověka byl jako takový jako prostor nebo domeček, že jo, ze kterého toho démona teda vyhnal. A aby tam někdo bydlel, tak vzýval toho Krista, aby přišel do života toho člověka. To znamená, to skrutinium mělo nějak jako podpořit ten proces konverze toho, že ten člověk jako se změnil. A jak jsem říkal, dělo se to večer podle všeho při vigílii, byla tam shromážděná celá církev, která se za ně modlila a pro ty lidi to muselo být jako opravdu jako velmi silný. A pro mě je otázkou, jestli vlastně, to je tak jako na okraj, jo? Jestli jako když máme v těch obřadech předkřesních právě skrutínia, takový tý podobě, že teda jako přijdete jako dopředu, že jo, a někdo se za vás pomodlí a řeknete tak, jděte pryč, jo? Jestli vlastně to je funkční. Nebo nakolik to je funkční, jo? Že pro dnešního člověka, který přichází třeba ke křtu, tak pro dnešního člověka ten svět jako není zaplněný různýma bytostma. Nebo dnešní člověk to tak nechápe, že jo? Jo? Obvykle. A pro ně jako je úspěch tomu, že jako věří, že existuje jeden Bůh, to je skvělá věc, jo? Ale často lidi, kteří jsem třeba připravoval na křest, tak jako nechápali, proč by nějaký jako tady jako vyhánění démonů jako mělo být a tak, protože oni sami nic takového ve svém životě jako nevnímali, jo. A to je pro mě jako otázka, na kterou neumím odpovědět, jestli vlastně takhle jako to, jak ta skrutinia máme vlastně jenom formálně, jestli něco, co jako funguje nebo nefunguje, a nebo jestli to je něco, nad čím se jako třeba líp zamyslet, co se s tím jako dá dělat. Jo? V tom procesu přípravy na křest, tak to skrutinium teda připravilo toho nitro člověka na to, co ten křest jako měl dát. Měl ho připravit na přijetí víry, na schopnost se modlit. A to byly vlastně další kroky, které následovaly. Protože obvykle týden nebo dva před těmi Velikonocemi, tak v té chvíli jim předávali shrnutí víry, křestní symbol nebo křestní vyznání, který bylo v každém městě vlastně trošičku jiný. Jo, nám se zachovaly desítky tady těch křestních vyznání. Je to vlastně ten text, který my známe jako apoštolské vyznání víry, tak bylo právě tady to křestní vyznání římské církve. A v malých obměnách se vlastně vyskytuje ten text po celém Středomoří a opravdu máme jako dochovaný jako spoustu textů, který si jsou jako podobný, ale nejsou úplně stejný. Jo? To, co my známe jako nicejský nebo nicejsko-cesařehradský vyznání víry, tak se vlastně při liturgii nepoužívalo. Jo? Používalo se tady to jakoby krátký. A
Byl to text, který oni měli uchovat v tajnosti, měli ho držet jako poklad vlastně, že jo? Měli se ho opakovat, měli se ho naučit naspamět, neměli si ho nikde zapisovat, aby se to stalo jako nějakým jako jejich poznávacím znamením, aby to jako vytvořilo nějakou pevnou strukturu víry v jejich životě. Aby se to stalo něčím, jakovým jako lešením nebo nějakou kostrou, na který ten jejich křesťanský život vlastně se naváže. A pro nás to může být jako překvapivý, že vlastně teprve takhle ty dva týdny před křtem, tak jim teprve prozradili, co je jakoby jádrem té křesťanské víry. Do té doby vlastně o tom takhle v celku jako nebyla řeč. Ale těch důvodů je tam jako víc. Jednak oni byli přesvědčení, že opravdu člověk má dostat ty správné informace taky ve správnou chvíli. Nechápali jako to tak, že informace mají být veřejně dostupné, jak to máme my, ale že člověku nějak pedagogicky pomáhá. Domnívali se, když některé věci jako neví a může po nich toužit a dozví se v pravý čas. A ten pravý čas nastal právě takhle, před tím křtem, protože oni potřebovali tu víru při křtu vyznat. Jako kdyby nebyli schopní vyznat tu víru, no tak proč ho chcete křtít? Teď jako bez té víry ten křest je jako je k ničemu, jo? Nechápali to jako formální věc, že teda teďka se zeptáme na tři otázky a pokřtíme, ale opravdu to měl být jako úkon plnej víry. Ten člověk proto měl být jako rozhodnutý. A proto právě tenhle ten obřad předávání vyznání víry, tradicí a symbolí, tak hrál také důležitou úlohu. Teprve v této chvíli jim ten biskup jako vysvětlil, co ta slova toho vyznání víry jako znamenají. A oni se měli teda naučit to vyznání víry, aby byli schopni buď to o týden později, nebo potom přímo při tom křtu, aby byli schopni ho odrecitovat, vyjádřit vlastně takhle jako svoji schopnost i kvůli té víře jako něco udělat, jako protože se teda aspoň se naučím, o čem ta víra jako je. Jo? Nebylo to vlastně jako jenom jako poznávací heslo, ale Augustin a další vlastně to vyznání víry chápou i jako modlitbu, jo? Že to věřím v Boha není jako jenom deklarace, tak tady těm věcem já tady věřím, jo? Ale týkalo se to vlastně i nějakého rozměru jako osobní víry nebo způsobu, jak věřím. Že zároveň to znamená taky jako věřím tomu jednomu Bohu. Jo? Že to vyznání víry se vlastně takhle mohlo proměnit i v modlitbu. Když prostě Augustin chce po těch kandidátech křtu, aby si po zbytek života opakovali každý den ráno vyznání víry, tak to nebylo kvůli tomu, aby jako nezapomněli, jo? Ale vlastně chápal to jako modlitbu, která toho člověka nějak jako taky váže s Bohem. Tohle je možná zase taková jako malá aktualizační vložka, že vlastně, že my nicejsko-cařihradský vyznání víry recitujeme jako každou neděli, že jo, při liturgii. A já nevím, jak to máte vy, ale jako já, když jako nejsem pozorný, což bývá v podstatě pořád, tak jako to odrecituju a jsem rád, že to mám odrecitovaný. Jestli mě rozumíte, jo? Ale málo kdy mě se třeba jako podaří tu víru jako vyznat jako něco, co se mě opravdu týká. Něco, co jako já mířím od sebe k Bohu. Jako něco, co mě s tím Bohem jako může spojovat. Co se může stát modlitbou. Že to prostě není jenom deklarace. A co se bavím jako s lidmi v kostele, tak jako spousta z nich s tím jako trošku zápolí. Jako jestli teda odříkáváme básničku, anebo jestli to ještě něco víc. A hledat jako cestu k tomu, aby to vyznání víry se případně jako stalo něčím, co může rozvíjet můj vztah k Bohu aktuálně,
To je jako pro mě jako velkou otázku, kudy jako vlastně do toho, nebo jak to mohle napomoci. Dalším krokem samozřejmě byla modlitba. Když ke mně přichází lidi, kteří se chtějí nechat pokřtít, tak většinou jediný, co z toho křesťanství znají, tak je otčenáš. Pokud jako o to mají zájem, tak se nejprve naučí otčenáš. V tom starověku to fungovalo přesně naopak, protože oni ten otčenáš dostali v podstatě úplně až na konci před tím křtem, jako modlitbu, která byla taky jedním z těch tajemství církve. Dává to smysl, protože je to modlitba, která vlastně ve který se člověk jako vztahuje k Bohu jako k otci, tedy jako jeho dítě, jako jeho syn, jako jeho dcera, že jo? A oni byli přesvědčeni, že Božím dítětem se člověk stává až tím křtem, že jo? Takže předtím vlastně v té logice tu modlitbu otčenáš vlastně vůbec nepotřebujete. Protože Boha ještě nenazýváte svým otcem a tím pádem, proč byste se modlili otčenáš, že jo? Jo? Ta modlitba ale potom tvořila nějakou kostru modliteb během dne. Takový to klasický bylo, že se otčenáš modlí prostě jako třikrát denně, ráno, v poledne a večer. A to je všechno. Růženec neměli, takže se ho nemodlili víckrát a tak. Jo? A třeba i při liturgii, to je docela zajímavé, tak vlastně se ta shromážděná církev ten otčenáš dohromady nemodlila. Ale byl to ten biskup nebo kněz, který u toho oltáře odříkával za všechny ten otčenáš a ostatní byli sticha. To je jako detail, trošku jakoby jiná dynamika toho, že tu modlitbu jde to brát jako i pozitivně, že vlastně jako v soukromý modlitbě člověk potom té modlitbě v něčem vlastně mohla být mnohem osobnější, že jo? Než když to máme jako ten mnohohlasý chorus, kterým teda se jako obracíme. Já neříkám, že to je špatně, já to mám rád taky, že jo? Ale ten osobní rozměr modlitby se v tom někdy může trošičku ztrácet. Každopádně ten otčenáš taky takhle jako získali, nebo dostali to traditio orationis, že jo, se tomu říkalo, a zase tu modlitbu měli vrátit. Jakoby měli se jí naučit, umět jí říkat, aby utvářela nějaký jejich život, ale přímo obřad na to, aby podobně jako to vyznání víry otčenáš říkali před celou církví, neexistoval. Ale ten otčenáš jako měl velmi zajímavý místo při té křestní liturgii, nakolik si myslím, že jí lze Augustinovou křestní liturgii rekonstruovat, tak já si to představuju, takže vlastně ten člověk byl křtěn s tím, že vlez do toho bazénku, že jo, jako symbol toho nového zrození, jako nebyl oblečen, respektive byl svlečen, že jo, a tak. A vlastně, když vycházel z toho křestního pramene, tak pozvedal, že jo, ruce k nebi v pozici toho oranta, co známe třeba z těch různých jako zobrazení starověkých modlitby. A vlastně poprvé se modlil jako Boží syn nebo Boží dcera, právě ten otčenáš, tak, jak jako byl. A to bylo vlastně poprvé, kdy ten člověk se jako to Boží dítě se v té modlitbě takhle k Bohu obracel. Zase jakoby je tam jako zdůrazněný to, ta proměna, že najednou jako se v tom člověku něco změnilo, že najednou se takovou modlitbu může modlit, kterou se předtím jako jak ontologicky nebyl schopný modlit, jo? Ale došlo v něm ke změně, byl připodobněn ke Kristu a proto se tu modlitbu může modlit. To znamená, není to jako zákaz anebo povoleno, ale týká se to něčeho, čím člověk jako opravdu je a co může a co dělá. Zbývá nám hovořit o té samotné velikonoční vigílii, o tom tridu, který tady byl jako zájem, že jo? A o tom, jak vlastně vypadaly ty samotné jako velikonoce v té Hyponě. A to si myslím, že na to budeme potřebovat další kafe.
Ale než se vydáme na kafe, tak zase rád přenechám nějaký prostor vašim dotazům a připomínkám a tak. Já bych měl dotazy rovnou dva. Ten první je i v souvislosti s toho předáváním, oba dva v souvislosti s předáváním symbola. Jo? První je, tak jako tuším matně, že právě ten jako obsah víry nebo nauky byl v těch prvních staletích držen tajně, že to je prostě ta ezoterická nauka pro ty zasvěcené. Na druhou stranu víme, že díky tomu taky kolovaly různé fámy a tak v těch apologiích se občas objevuje nějaké jako vyvracení různých těchto fám. Takže první dotaz je, co vlastně jako ti lidi mimo církev mohli vědět o tom, čemu křesťané věří a jakým způsobem si křesťan má chovat. Jo? Mm-hmm. A druhý dotaz s tím spojený, pro současného člověka představa, že já se připravuju strašně dlouho na křest a pak na mě to, čemu křesťané věří, vybalíš 14 dní jako před křtem, tak si řeknu, počkat, ale takhle to já nemám a já bych to chtěl jako jinak, že jo, a třeba to nějak budu zpracovávat a dospěju k tomu, že jo, nebo taky ne a vykašlu se na to. V čem to ti lidi měli jako jinak, že, nebo jak to vlastně jako bylo po téhle stránce? K tomu prvnímu, vlastně tahle ta praxe zamlčovat některé jako ty křesťanské tajemství, to, čemu říkáme disciplína arkány, tak se nám objevuje vlastně až někdy ve 3. století. Předtím to jako nemáme. A zdá se, že tím důvodem, kdy se to objevuje, tak je nějaký jako pronásledování křesťanů, při kterým církevní představitelé zjistí, že nám ty křesťané jako odpadají nějak strašně rychle a strašně moc a že nestačí prostě jako vyznat Ježíš je pán a pokřtíme tě, ale je tam potřeba nějaký jako proces. A v rámci toho procesu, v rámci nějaké pedagogiky, která odpovídala jako tehdejší době, tak se to takhle nějak jako ustanovilo, jo, ve většině církevních obcí, taky to neplatí úplně plošně. A ty apologeti vlastně často bývají ještě předtím, to znamená třeba u Justýna nebo Atenagory, tak tam prostě jako žádný takovýhle pravidlo jako neexistovalo, že to jako zamlčujeme, jo. A to, že vlastně ti nekřesťané měli různý podezření, co ti křesťané jako dělají, že jo, tak působilo s tím, že opravdu byli ezoterická skupina, jo, že vlastně jako se scházeli, že jo, scházeli se jenom spolu, že jo, a ostatní tam jako neměli úplně jako přístup nebo jako na tu vlastní jako bohoslužbu, že jo, tak to vyvolávalo jako spoustu jako otázek, jo, třeba takový jako klasický námitky byly, že křesťané jsou kanibalové, že jo? Protože hovoří o tom, že při těch svých setkáních jako jedějí tělo nějakého chlapce. Jo? Tak protože to je jeden z těch starých titulů Krista jako Božího syna, že to je Pais, jo? Pais, což znamená taky chlapec, jo? Je to titul, který se pak později přestal používat, ale to je jedno. A další bylo, že prostě no tady ty křesťané jako nám říkají, že prostě jako že se scházejí na hody lásky, že jo, a zároveň si říkají jako bratři a sestry, jo, takže z toho jako bylo obvinění jako z incestu zase, že jo, nějaký jako nepochopení, kterému ale podle mě ty křesťané pomohli tím, že jako nedostatečně komunikovali, co dělají. Ale potom v té pozdější době, na to se ptáš, že jo, co se jako vědělo, co nekřesťani věděli o tom, co jim ty křesťani nechtějí říct, jo? Tak já si myslím, že vlastně to obecné povědomí o tom, že ta Eucharistie je něco jako s chlebem a vínem a že při tom křtu jako ty lidi máčejí a tak a že věří nějakého Krista a v Boha, že to jako vlastně všichni věděli. Jo, že to jako
myslím, že v tom 4. století, že už se tak nějak jako vědělo, aspoň po všechně, i mimo církev, jako, co ty křesťani jako zhruba mají. Jo, myslím si, že tady to utajování vlastně taky přestávalo jako fungovat. Jo. A ten druhý dotaz se týká tohle předávání víry 2 týdny před křtem, že jo? Je to tak? No to je právě to, co je mi jako velkou otázkou, že jo? Protože ty obřady předkřestní, že jo, očekávají, že teda týden nebo dva před křtem, tak je tam obřad svěřování pokladů církve, že on tak nějak se to jmenuje, předávání vyznání víry a otčenáše. A vlastně mě to jako nikdy nedávalo smysl, protože ano, v antice to takhle dělali, ale jak chcete jako předávat těm lidem jako vyznání víry a otčenáš, když už obojí umějí? Jo, jako proč tady si hrát na to, že vlastně vy ten otčenáš ještě jako neznáte, tak vám ho tady dáme, aha, vy už ho znáte, no, ale tak budem se tvářit, že ho neznáte, jo, jako... možná to má jako spojit to zase s tou upřímností, o které tady byla na začátku řeč, že jo. Jestli třeba by nestálo za to ten obřad, když už ho teda potřebujeme, tak nezařadit někdy jako mnohem dřív do toho katechumenátu, než takhle před tím křtem samotným. Já si myslím taky, že v tom starověku oni třeba neznali to znění vyznání víry, jo, který se při liturgii teda neříkalo, že jo, takže neměli odkud ho znát. Ale vlastně z těch biskupových kázání oni jako plus minus jako věděli, co, jako, čemu ty křesťani věří, že je jeden Bůh, že je nějaký Kristus, že se vtělil, že zemřel, vstal z mrtvých, že je nějaký Duch svatý, že je nějaká církev, že je nějaký odpuštění hříchů. To asi jako věděli, jenom to jako neměli takhle jako shrnutý v jednom. Jo? To znamená, jako to povědomí o té víře samozřejmě jako jim rostlo, a jestli oni jako katechumeni chodili na kázání toho biskupa nebo na tu první část té bohoslužby, no tak nějaký jako přehled o tom křesťanství určitě měli. Je tam jako vlastně ten dotaz ani nebyl tak na tu současnou praxi, kde jsme trošku jako převzali staré obřady v jiné situaci, ale spíš jako proč to dělali, že to dávali až takhle jako na poslední chvíli to symbolon? Oni vlastně chtěli, aby ten člověk jako při tom křtu vyznal tu víru. Proto na to byl takovýhle důraz. A chtěli, aby tu víru jako měl celou, úplnou, to, co ta církev jako chce. Jo? To znamená, ve střípkách oni to už dostali předtím nějak, ale tady se vlastně chtěli ujistit, že vlastně ten člověk jako je schopný k tomu celku té víry přilnout. A tam ten důvod, proč vlastně takhle pozdě, byl vlastně i teoretický, protože pro ně, oni byli přesvědčeni, že nejprve v řádu poznání přichází jako nějaký, jako je potřeba mravní život, a teprve, když mám mravní život v pořádku, pak jsem schopný poznat taky jako nějaké jako intelektuální věci. Jo? To znamená, v průběhu té doby před Velikonocemi jsme napravili život, a tak teďka ti můžeme říct, jak to je, protože teďka už jsi schopný to vnímat. Zase je to nějaká jako noetická teorie vlastně jejich. No. Já bych jenom se zeptal, já mám dojem, že my srovnáváme nějaké dvě doby, které mají své, řekl bych, světové názory. A já mám takový dojem, že ty antičtí lidé, nebo ty lidé doby svatého Augustina, spoustu věcí vnímali jako reálných, existujících, nezávisle na našem poznání, třeba ty padlí anděle nebo účinky svátosti a tak. A já mám dojem, že naopak, že dneska no, ten náš sekularismus, v kterým my žijeme, to je taky světový názor, tak je víc virtuální realitou než jejich pohled. Protože v současné době se zdá, že asi největším náboženským systémem u nás
je, tak oni tomu říkají takzvané jednoduché náboženství, je to astrologie, léčitelství a tak dále, tak dále. Celý tady ten svět, který v antice vesele bujel, tak ten dneska v současné době zase ožívá. A lidi, můj dojem je takový, já dělám katechumenát od roku 90, tak tehdy byli v podstatě lidi, zajímali se o víru, jako o názor a tak, a o nějakou orientaci v životě, ale v současné době přicházejí lidi se seriózníma psychickýma problémama, které jsou způsobeny nějakou jejich okultistickou praxí. To je nejčastější katechumen dneska, aspoň u mě teda, je člověk, který byl u několika léčitelů, nemůže spát, má nějaký noční můry, něco ho bolí po těle, někdy má nějaký nevysvětlitelný problémy, na který mu třeba lékař neumí odpovědět. Já nevím, nakolik na to, nebo co přesně chceš, abych reagoval, ale no. Já si myslím, že ta praxe, jak si to odříkání se zlého, vyhánění zlého ducha a dokonce přístupu do katechumenátu, odřeknutí se nějakých těch démonů, který se tam v tom místě ukrývali, začíná být velice aktuální. Že to není nějaká rozumím. Historie. Že jde o reál. Jo, my si můžeme myslet, co chceme, ale skutečnost je nějaká. Já tady jako nechci popírat a nepopírám, že nějaké jako odřeknutí se zlého s tím křtem nebo s tím celým procesem má být spojený. Jo? Ani tady nepopírám jako existenci jako zlého, jako tak, jo? Nebo nějaké jako demonické vlivy, které můžou být. Ale zároveň jako si uvědomuju, že vlastně to kulturní vnímání tady těch skutečností je hodně odlišný. A ono to, jak vnímáme, je samozřejmě s tou skutečností jako propojený, že jo? Velmi, velmi, velmi úzce, velmi silně. Jo? A pokud jako my něco jako nevnímáme, nebo máme postavený jako jinak, pak k tomu nemůžeme přistupovat úplně stejně, jako v jiném kulturním prostředí, třeba toho antického jako středomoří. Jo? To znamená, nejde ty jejich představy a oni mají představy úplně ve stejném smyslu, jako máme my představy, jakkoliv jsou třeba na něco citlivější nebo byli citlivější, tak nejde prostě jenom překopírovat do jiného prostředí a jiné doby. Tohleto se snažím jako říct, že vlastně ne to všechno zrušit, ale vlastně tu praxi nějak přeložit. Nebo nějak jako transformovat tak, aby i pro dnešního člověka jako byla pochopitelná. Jo? Jasně, že existují lidi, kteří můžou mít ve svém životě jako ledaco za sebou. A já se přiznám, že já jsem hodně opatrný jako v tom hledat úplně za každým problémem člověka jako nějaký jako démonický působení. Jo? A samozřejmě, že ta doba, jako, doba je složitá, my jsme zahlcený ledasčím, jsme dneska schopni identifikovat jako psychické problémy tam, kde předtím jsme na tím jako mávli rukou, že jo? Nebo jako, to jako nic není. A myslím si, že naučit se jako rozlišovat, nebo učit se rozlišovat, zdá teda jde o přirozenou nebo nadpřirozenou věc, takže je stále jako aktuální, jo? Že nemůžu jako zobecnit a říct prostě tady za tím vším jsou jako démoni. Jo? Jo, může se to stát, ale může to mít taky nějaký přirozený důvody, který musím brát v potaz. Protože potom se jako může stát, že jako pokud budu přesvědčený já o tom, že nějaký člověk s psychickýma problémama nebo psychiatrickýma problémama je například posedlej, tak já tím, že se o něj budu starat jako o posedlýho, mu ve skutečnosti na té přirozené rovině jako můžu velmi uškodit. Jo. Tak já jenom jako neříkám, že by tyhle ty skutečnosti neexistovaly, taky mám zkušenost s tím, že lidi přicházejí ke křtu jako s hledasčím
ale zároveň myslím, že je potřeba jako velmi dobře jako rozlišovat a neházet všechny katechumeny do jednoho pytle, nebo jo. A nechci tady jako rušit jako odříkání se zlého nebo nějakou další jako práci s tím, co lidi mají v životě za sebou. Ale spíš se ptám potom, jakou podobu to dneska jako má mít, jestli to jako odpovídá té realitě, jak my ji vnímáme. Ve čtvrtek jsme umyli dosud neumyté kandidáty křtu, abychom nezakalili křestní pramen. A teďka se bavíme o pátku, kdy Augustin se pokusil předčítání Matoušových paší změnit na předčítání Janových paší. Tahle ta liturgická reforma mu nevyšla, protože jeho farníci mu řekli, to teda ne, my jsme tady zvyklí na Matoušovy pašie a budou se číst Matoušovy pašie, takže se Augustin následujícího roku pokorně vrátil k Matoušovým paším opět. Takže tohle to takhle jako vidíme, že ne každý jako nápad se setká s úspěchem u účastníků kostela, návštěvníků kostela. A je docela zajímavý, že vlastně Augustin hovoří o svátosti Kristova utrpení. Nevím, nakolik by se to líbilo Tomáši Akvinskému, na kterého má to dnešní povídání stále navazovat, ale pro Augustína nebylo jenom jako sedm svátostí, tak jak je zná středověk, ale například Kristovo utrpení a jeho smrt byly například, on je chápal jako svátost. Svátost to znamená něco, co má ještě nějaký jiný význam za tím viditelným. Něco, co má nějakou schopnost, co se jako provést a udělat. Jo? Kde je to samozřejmě, Kristova smrt prostě má moc vykoupit člověka, nebo reálně vykupuje člověka, proto tohleto dění je tou svátostí, že jo? Respektive ta připomínka je svátostí, která má tu samou moc, jakou má to Kristovo utrpení samotný. Jo? Je to docela zajímavý, vlastně Velikonoce samotný jsou pro Augustína svátostí zase. Jo? Proč? Protože jestli Velikonoce jsou přechodem od starého k novému, od pomíjejícího k nepomíjejícímu, tak zároveň je to slavnost nebo svátost, která člověku napomáhá tady ten proces jako projít. Nejenom tím křtem, ale každý, kdo slaví Velikonoce, tak vlastně v úvozovkách přijímá svátost, protože to, co slaví, mění jeho život. Jo? A on o tom píše někde v listě 55 Januáriovi, právě o tom svátostném rozměru Velikonoc, že to samotné slavení vlastně v sobě nese nějakou moc. Jo, že vlastně to počínání se projevuje úplně stejně, jako my bychom hovořili o působení těch sedmi svátostí. Jo, že vlastně on to takhle jako neomezuje na těch sedm, to je opravdu věc až jako 11. 12. století, že jo? Ale vlastně chápe takhle spoustu dalších skutečností. Někdo si to pokusil spočítat, kolik svátostí máme u svatého Augustína. Došel k počtu 283. Já myslím, že není potřeba být takhle jako radikální, jo? Ale je pravda, že prostě jako proč by vyznání víry nemělo být svátostí, proč by modlitba neměla být svátostí, když je to jako něco, co vlastně zase za tou viditelnou stránkou, že jo, má nějaký jako neviditelný působení, jo, nebo nějakou neviditelnou realitu. Dobře, máme kandidáty křtu vykoupaný a můžeme je teda jako pomalu jako pokřtít, že jo. Před začátkem velikonoční vigílie, která se dělá teda jako v noci, nevíme úplně, jak dlouho trvala, stejně tak jako nevíme nic o té velkopáteční bohoslužbě, vůbec nic, jako opravdu zero, tak nevíme ani, jestli
se sešli nějak jako při západu slunce a odcházeli prostě ráno s východem slunce. Nejspíš jo, protože vlastně ten přechod do toho světla tam jako je. Nedovedem si představit, že v tom antickém městě jako byste se nějak jako putulovali v noci jako po ulicích. To by úplně jako nebylo bezpečný, že jo. To znamená, pokud jste chtěli dělat jako výdíly, tak jste museli prostě přijít večer, dokud to ještě jako šlo, a odcházeli jste prostě ráno. Jo? Byly tam asi nějaký zpěvy žalmů, asi jich bylo o trošku víc, než máme my, jo? A tak. Ty modlitby byly asi jako delší, ten samotný křest něco zabral, že jo? Takže jako zřejmě to trvalo poměrně jako dlouho. A co je docela jako zajímavý, nebo pro nás nezvyklý, tak vlastně ta velikonoční vigilie začínala jako jinak pro ty, co měli být pokřtěni, a pro zbytek toho kostela. Protože ty křestní obřady se odehrávaly v baptistériu, ve stavbě, vlastně, která přiléhala k té hyponské bazilice, a to byl omezený prostor, kam se vešli teda ty, kdo měli být pokřtěni, biskup, nějaký přisluhující nebo něco takového, a nazdar. A zbytek kostela z toho křtu vlastně nic neviděl, vlastně pro většinu těch křtěných asi jako dobře, protože se k tomu křtu taky svlékali, že jo, tak jako proč, nějaký soukromí jako tam bylo potřeba, že jo, ale vlastně celou tu dobu toho křtu to shromáždění si zpívalo žalmy a čekalo na to, až ty ostatní jako vylezou. Jestli to trvalo hodinu, hodinu a půl, kdo ví, jo. Ale oni se takhle sešli v tom baptisteriu, uprostřed toho baptisteria byl tedy jako bazén, kolem něj byl asi nějaký baldachín, kde byly navěšeny taky nějaký závěsy, aby to soukromí trochu jako mohlo být zajištěný. Není úplně jasný, jakým způsobem zacházeli s tím, že byli křtěni muži a ženy, jestli to prostě udělali na dvakrát, nebo společně, nebo něco takového, ale dost možná na dvakrát, kdo ví, jo. A vlastně ten křest sestává z řady jako různých jako obřadů, který my v té liturgické reformě máme taky, a vlastně zase bychom mohli každý z těch obřadů považovat jako zvlášť za svátost. Všechno to k tomu křtu patří, zdůrazňuje to nějakou jako dynamiku toho křtu, a má tam svoje místo. Musel to být jako velký zážitek, tím, že tam jako je ten kontrast noci, světla, nějaký ten zpěv doléhající, architektura té stavby, nějaký jako velký vypjatý vlastně očekávání a tak, takže ten křest byl mnohem víc. Byl zase nějakým zážitkem, který ten člověk mohl všemi smysly vnímat. Nejprve vlastně ti, kdo přišli, tak se odříkali zlého. Bylo to něco, co už vlastně jako udělali, ale znova se to jako opakovalo a určitě to mělo svůj význam, jak jsme se o tom bavili. A dokonce až do té míry, že vlastně oni se odříkali toho ďábla směrem k západu a vlastně potom, co se odřekli, tak se opravdu jako fyzicky otočili, jako vzad, otočili se k východu, jako ke směru, odkud teda má přicházet ten Kristus, jako slunce vycházející z výsosti, z východu, a vyznávali znova tu víru, nebo odpovídali na otázky, které se týkaly víry. Když se hovoří o obrácení, jako konverzio, že jo, tak to není jako jenom obrat, který my máme nějaký jako mentální, ale pro ně to byl obrat opravdu až takhle jako fyzicky, jo? Že prostě nějaký to dění při té liturgii, že opravdu se musíte otočit a něco udělat, tak se nějak jako zapisuje do těla toho člověka, do jeho paměti, kde ví, že to obrácení prostě má spojený s nějakou chvíli, nějakým pohybem. Po nějakým jako předkřestním pomazáním, který jako má svůj význam zase jako vlastně ochranný a potrpajický a tak, že jo, tak když vyznali víru, tak sestupovali vlastně do toho křestního pramene.
nad kterým nebo ve kterým stál jako biskup, případně další jako přisluhující, a měli ho v té vodě ponořit. My máme ze severní Afriky poměrně hodně archeologických svědectví o tady těch jako baptisteriích. A je docela zajímavý, jak hodně se liší například jakoby tvar těch různých jako bazénků, tam, kde se jako dochoval, a jak moc je to ovlivněný vlastně nějakou teologií křtu nebo teologií církve. Jo? Třeba se nám jako dochovalo velké množství jako tady těch jako bazénků, které mají tvar kříže. Můžeme si říct, že to jako bylo praktické, aby v jednom v tom rameni třeba stál ten biskup, který měl toho člověka ponořit a pomazat, takže se to jako hodilo. Ale přitom zároveň jako ten tvar toho kříže samozřejmě souvisí s tím křtem jako takovým, že? Protože je to ta moc kříže, se kterou ten pokřtěný nebo ten křtěný je spojovaný v té chvíli. Jo? Stejně tak vlastně ta severoafrická teologie církve, která je matka a která přivádí jako na svět nový děti, tak se dochovala jako, až jako fyzicky, dochovalo se několik prostě tady těch bazénků nebo baptisterií, který mají jako velmi explicitní tvar ženských rodidel. Pro nás to jako není úplně jako estetika, která takhle jako veřejně by byla vnímaná, ale samozřejmě to dává smysl, že prostě jako ten člověk, který se měl narodit znova, tak vlastně měl i ten zážitek, že vlastně jako takhle jako nějak si to mohlo odžít. To, co my říkáme, že je běžmování a hodně to jako vydělujeme z toho křtu, tak samozřejmě v té antice patřilo přímo k tomu křtu. Těžko to bylo oddělitelné od křtu. Jo? Nepředstavitelný, že by jako jste byli pokřtěný a nedostali jste dar Ducha Svatého. Že jo? To znamená, každý byl jako každý dostával dar Ducha Svatého nebo pečeť Ducha Svatého, jak oni říkali. A vlastně byli oblečeni v bílý šat, který vlastně zase symbolizoval to nové lidství, to přijetí vlastně nějaký nový identity, a vlastně vcházeli takhle pokřtění do toho shromáždění té církve, která vlastně je poprvé viděla jako už pokřtěný, nějak vyjadřovala svoji radost a vlastně zpívali většinou žalm 41, 42, takový to jako přistoupím k božímu oltáři a tak jako. A vlastně po první životě měli na tom oltáři vidět ty eucharistické způsoby. Jak Augustin, tak Ambrož se k tomu potom vracejí a říkají, no tak možná tě to překvapilo, ty jsi jako vylez z té křtitelnice a teďka si viděl ten oltář, tam chleba a vína, říkal jsi si, co to má být, to je jako všechno? Protože zase v rámci té disciplíny arkány ten smysl křtu a smysl Eucharistie, co to znamená, tak oni jim vysvětlovali dokonce až potom. Jakoby chtěli, aby nejprve to zažili a potom jim vykládali ten smysl toho, co se událo. Kde ty mystagogické katecheze nemají být jako liturgická příručka, takhle to dělejte, ale opravdu jako míří na pochopení smyslu, co se tam událo. Kde samozřejmě Augustin to převádí na tu moc Kristovy smrti a vzkříšení. To znamená, když my hovoříme o účincích křtu, tak on se snaží vlastně o to, aby nezůstalo jenom u toho křtu. Jo? Protože to, co tam působí, ten křest je svátost něčeho, co tam skutečně působí. Takže to znělo asi trošku nesrozumitelně, ale to je v pořádku. Já se zkusím vymáčknout líp. Že vlastně on se snažil ukázat, že to je ta Kristova smrt a vzkříšení, která má ten účinek odpuštění hříchu, přijetí za děti a tak dále. Jo? To znamená, ten křest je v úzovkách jenom svátost,
Je to jakoby průchod nebo průzor, který mě má dovést až k tomu, co je skutečně učené. A to je ta Kristova smrt na kříži. Jo? Dobře. A podobně u té Eucharistie, jo? Že vlastně ten Augustin byl jako přesvědčen, že to je skutečné tělo a krev Kristovo. Ano, jo? Ale současně zase ten účinek toho, co Eucharistie působí, to, že je závdavek nesmrtelnosti, tak zase dovádí k tomu Kristovu kříži. Jakoby snaží se ukázat, že ten význam nebo smysl těch svátostí sahá někam jakoby ještě dál. Jo? Že samozřejmě ta svátost jako je účinná, ale ve skutečnosti je účinná kvůli tomu, že je účinný ten Kristův kříž. A tohle to oni měli jak jako pochopit a zažít si. A vlastně poprvé přistupovali k Eucharistii, z té doby se dochovaly krásné jako eucharistické exegeze toho žalmu 22-23, Hospodine můj pastýř, který jak Augustin, tak Ambrož vykládají eucharisticky. Vlastně dávají mu nový význam, že? Takhle jako ten starozákonní žalm najednou jako ho odívají ještě dalším a novým významem. A vlastně od té chvíle, ten první týden ti pokřtění se měli scházet na tu mystagogickou katechezi, ten biskup je dál učil a vlastně na konec toho oktávu nebo konec toho velikonočního týdne, to je taková jako zajímavá věc, která se nám úplně ztratila, po tom, co se jim vysvětlilo, co ty svátosti znamenají, co vlastně se s nima stalo, tak tady ty autoři 4. a 5. století říkají, že vlastně teprve v tom okamžiku, tu neděli po křtu, se ti noví křesťané stávají obětí hodnou porozumění. Že zkrátka teprve v té chvíli oni sami do té eucharistické bohoslužby mohou přinést sami sebe, protože už vědí, co to znamenají. Jako kdyby se ten křest dokončil vlastně, nebo ta iniciace se dokončila až ten týden po tom křtu, kdy se vlastně ti pokřtění stávají jako obětí, která prostě je s tou Eucharistií spojená. Proč je tam ten rozdíl jednoho týdne, tak není úplně jakoby evidentní, je to věc, která není úplně dobře jako prozkoumaná, proč na tom tolik trpěli, že vlastně ten křesťan se stává živou obětí teprve jako týden po křtu. Ale moje vysvětlení je, že vlastně předtím oni úplně jako neznali ten plný význam. Nemohli ještě chápat, protože jim to nikdo nevysvětlil, co to všechno jako znamená. A teprve v okamžiku, kdy pochopili, co slaví, co se událo, co je zač, tak se za to mohli plně postavit a sami se teda přinést Bohu jako dar nebo jako oběť, jestli chcete. A to bylo vlastně všechno. Potom jako už se čekalo jenom, že budete svatě žít, že nebudete hřešit. A že vlastně jako už žádný jako problémy nebudou. Samozřejmě, že byly, jo, ale ten život té antické církve vypadal jako trochu jinak i v té velikonoční době samozřejmě. Jak říká jedna moje doktorantka, pohorším vás, když vám řeknu, že svatý Ambrož v životě nebyl u zpovědi. Jo, v životě nepřijal jako svátost smíření, protože neměl důvod. Jo? A hlavně se jako slavila hodně jako jiným způsobem než dneska. Že jo? A tak. Ale tak. Já se blížím jako k závěru. To moje povídání, jak jsem říkal, jako já o tom jako uvažuju i ve světle těch lidí, kteří připravují na křest, nebo kterým jako chci, aby to kostelní dění jako něco říkalo, takže mě vlastně ten starověk jako nutí přemýšlet o tom, jak jako dojít k tomu porozumění, jo? Jako jak to udělat tak,
abychom na jednu stranu jako stáli v nějaký tradici, která jako je cenná a vzácná, ale zároveň jako z ní neudělat jako tu muzeum a něco jako mrtvýho, že jo? Jo? Jak to udělat tak, aby tuhle tu tradici, velmi bohatou spojenou se Krtem a Velikonocemi, kterou nějak máme i v té obnovené liturgii, kterou máme u toho Augustína a tak, jako, jak to posunout dál tak, aby to jako fungovalo i pro tu dnešní generaci nebo pro tu příští generaci. Jo? Aby to nebyl jenom nějaký jako rituál, který děláme, ale bylo to něco, co promlouvalo. Jasně, že ty symboly jako můžeme vysvětlovat, jo. Ale nemá jako symbol fungovat taky tak, že vlastně ten symbol nepotřebujete vysvětlovat, protože funguje sám o sobě. Jo, jako teď přece jako v okamžiku, kdy symbol jako potřebujete vysvětlovat, co znamená, tak už to jako už to symbolicky úplně nefunguje, že jo. Když si vezmete třeba jako svíci a budeme ta svíce brát jako symbol Krista, co by světla, tak to nepotřebujete popisovat. Jako každý, kdo zapálí křestní svíčku, tak jako pochopí, že jo. A nemusíte mu nic jako říkat. Ale nevím, jestli vlastně všechny ty věci, které děláme ve spojitosti s tím křtem a s Velikonocema a těma obřadama a tak, jestli takhle symbolicky vlastně fungují. A jak to udělat, aby fungovaly? A jak vlastně to naše jako slavení a dotek s tím, co ty svátosti jako ukazujou, jak na pomoci tomu, aby to jako dál fungovalo bez toho, abychom mohli, museli jako udělat jako x věcí, které jako kroky k tomu pochopení, jo? To je jako pro mě jako velká otázka a přitom mi to přijde jako důležitý, jo? Že vlastně já když se dívám jako na církev tady zvlášť jako u nás v České kotlině, tak když sledují počínání svátostné i nesvátostné, tak si občas říkám, jako o co nám jde, co je to hlavní, jako, co je to podstatné, co chceme jako nabídnout. Jo? A to, co nabízíme, je to jako něco, co je srozumitelné dnešnímu člověku, anebo ne? Je to něco, co potřebuje? Nebo sám ví, že potřebuje? Nebo si jenom my myslíme, že on to takhle potřebuje? Jo? Jestli se jako někdy jako nepodobáme, jestli se neklademe jako otázky, které se jako neklade nikdo jiný, jo? Jestli se nepodobáme prostě tomu pilotovi, že jo? Nebo z postavy z té příhody s tím pilotem, který s padákem jako spadne, že jo? Jako, a uvízne na stromě, že jo? A jde pod ním jako kolem jdoucí a pilot se ho ptá, že jo? Prosím vás, řekněte mi, kde jsem? Na stromě. A nejste vy farář? Jsem, jak jste to poznal? No, odpověděl jste mi úplně správně, ale vůbec k ničemu mi to není. Takhle jako pár úvah o svatým Augustinovi, Krtu a Velikonocům. Určitě máme prostor na dotazy a já vám nepochybně děkuju za vaši pozornost. Tak děkuji i za ta závěrečná slova, které mi vlastně spolu přehrála na tu otázku, protože si kladu, jestli, a teď to naschvál stavím trochu provokativně, jestli my toho Augustina potom zase nečteme moc jako západoevropsky v tom smyslu, že některé ty věci nám třeba už mnoho neříkají, ale že třeba křesťanům, co já vím, v Africe nebo v Latinské Americe, to naopak bude v některých ohledech třeba jako blízké a srozumitelné, protože vlastně i toho jako dnešního člověka si můžeme jako definovat různě. Že? Já neříkám, že jako profesor z Berkeley není dnešní člověk, ale asi to není jako jediný dnešní člověk a ten dnešní člověk stejně tak může být prostě z jiného kulturního okruhu, který třeba možná tomu Augustinovu světu bude v něčem bližší a jestli teda potom on ho v některých aspektech nemůže chápat líp než my? No tak samozřejmě, že ho může vnímat jako jinak úplně.
Dokonce si myslím, že jako leckdo z nás tady může Augustina vnímat jako jinak, jo? Jako, že ty prostředí, ze kterých pocházíme, se taky poměrně jako liší, že jo? Městský, venkovský, český, moravský, moravský zbožný, moravský nezbožný, český zbožný, český nezbožný. Jo, jako těch prostředí jako je hrozně moc. A asi jako Latinská Amerika, ať si Augustina prostě jako zkusí přeložit, jak potřebuje, Afrika je jak by smet. A pro mě jako je otázku, jestli vlastně v tom 21. století s tím, jak chápeme, jak moc ten kulturní kontext je vlastně důležitý pro pochopení a pro vnímání reality, do jaký míry je třeba jako udržitelný jako mít jednu liturgickou praxi pro celý svět v rámci římského obřadu, nebo jedno církevní právo úplně pro všechny. Je to pro mě otázka, jestli to vlastně jde. Jo? Nejenom jako číst Augustína jediným způsobem, ale vůbec jako prožívat křesťanství, nebo žít křesťanství i s těma strukturama takhle jako unifikovaně nebo centralizovaně, jak to dneska máme. Nevím. Víme něco o tom slavení toho čtvrtku předtím, než se stal zeleným? My máme takovou, jako my žijeme v době, která má výhodu a nevýhodu. Na jednu stranu, myslím si, že vnímáme mnohem jako lépe a precizněji, jak to tenkrát jako mohlo být. Problém je, že oproti třeba těm 50. a 60. letům, kde všem bylo jako jasný, jak ta starověká liturgie vypadala, tak dneska vlastně nevíme skoro nic. Jo? Důvod je ten, že vlastně ta liturgie nemá jako jednotný vývoj od A do B, ale nám se jako dochovala jenom jednotlivá svědectví z různých dob, z různých míst a vlastně nemáme úplně způsob, jak je propojit. Jo? Ale taková třeba příklad z toho Milána nebo z té Hipony, tam ten zelený čtvrtek fungoval vlastně tak, že nejprve to byl prostě obyčejný čtvrtek, nic se tam nedělo, ale vlastně v tom čtvrtém století se to třeba stává dnem, kdy jsou do církve po vykonaném pokání přijímání těžký hříšníci, jo, že vlastně ten biskup je přijímal a dával jim jako na závěr to rozhřešení, že jo, jakoby naše. A to je vlastně všechno. Mám takovou tu poznámku k tomu, jak tady zaznělo to předávání, nebo jestli má smysl to předávání těch symbolů víry až na konci, to tam jako na ně vybalit. Já jsem se s tím setkal s tím dotazem několikrát. Ono jde spíš podle mě o to, že to není předávání těch vědomostí, ale toho symbolu jako takového. To znamená, já třeba o tom Otčenáši můžu vědět, o čem ta modlitba je, ale to už tady zaznělo, že plnohodnotně můžu nazývat Boha svým otcem až po křtu. To znamená vlastně, já to vím, ale použít to plnohodnotně můžu až po křtu. Dostávám ten symbol, dostávám to k použití. Stejně tak s tím krédem. Já s tím obsahem víry jsem během toho katechumenátu seznámený, ale jakoby plnohodnotně to použiju při tom vyznání víry těsně před křtem. Takže to jako není nic proti ničemu. Akorát my to chápeme tak, že jakoby se to teprve dovím, ale já ty vědomosti mám a dostávám to k použití. Je to stejně jako s řidičákem třeba, kde jako se učím, to auto si osahám, jezdím, ale plnohodnotně řidičem jsem v okamžiku, kdy dostávám ten řidičák a můžu ho používat. Běží to, jo? Já bych měl dotaz, nebyla řeč o tom obřadu efata a pomazání olejem katechumenů, jestli o tom také svatý Augustín někde píše, nebo to používal? Mm-hmm. On to zmiňuje jenom jakoby okrajově a ty křestní obřady se opravdu jako lišily tu církevní oblast od oblasti. Jo? To znamená třeba ten obřad efata,
má velmi detailně popsaný Ambrož, tak jak chodil v Miláně. V češtině to vyšlo před 3 rokama v nakladatelství Oikumene, Ambrož křestní katecheze, tak v nich by tam k tomu i něco jako víc bylo. A ten Augustin to takhle jako ten Ambrož jako nezdůrazňuje. Jo, že u něj nemáme jako korpus těch mesiánských katechezí jako třeba u toho Ambrože. To znamená, není to takhle systematický. My můžeme říct, že to existovalo, ale to je tak jako všechno. Jo, že vlastně on k té podobě vlastně se moc jako nevrací. On to má jako mnohem víc zaměřený opravdu na ten křest jako svátost kříže. Já bych měl takový komplexnější dotaz. Z toho tvého povídání, nejenom tady, ale jinde, cítím, že nechceš z těch církevních otců a z té zkušenosti do jejich závěru, že se to křesťanství redukuje na nějakou morální stránku, takový ten morální asketický apel, že třeba i během té postní doby, to je v souladu i s posledními papeži, že Benediktem a Františkem, prostě nedělali jsme z křesťanství prostě morální systém, ale na druhou stranu z toho, co říkáš, tak vyplývá, že přece jenom bylo potřeba, aby se ti katechumeni naučili, že jo, ten křesťanský způsob života ještě předtím, než vlastně se jim vysvětlují a sdělují obsahy víry. Tak není v tom nějaké napětí? Nebo jak to vnímáš tohle? Jakoby ten důraz na to, že ten mravní život je taková jako podlaha toho, co křesťani jako žijou, to tam je vlastně úplně od začátku, že jo? Jakoby v těch nejstarších křesťanských spisech, když jsou ty katecheze o dvou cestách, cestě, která vede k životu, cestě, která vede ke smrti, ať je to v Didache nebo v listu Pseudo-Barnabášově a potom později, tak tam jako to mravní očekávání jako bylo, jo? Jako opravdu jako jim ten mravní život jako předcházel tomu, co aby jako mohli udělat ty kroky v té víře ve smyslu přijetí nějakých jako obsahů. Jo? Že vlastně ten mravní život tvořil a tvoří součást vlastně fides qua, že jo? Jo? Nebo jako... Já přemýšlím na to tvoji otázku, protože já bych si to takhle jako nedefinoval, že nebo nenapadlo mi to jako stavit proti sobě, jakoby ten mravní a svátostný aspekt církve, nebo jak to nazvat asi, že to nějak jako patří k sobě a spíš, že mám pocit, že to ten mravní způsob života se omezoval na to, co se teda jako smí nebo nesmí. A já když mluvím o tom, jako jak co dělat, tak aspoň dneska jsem měl pocit, že spíš hovořím o tom, co dělat při tom liturgickém slavení, nebo jako o tom jakoby, o té náboženské praxi spojený s těma obřadama a s tou liturgickou dobou. Vysvětlení, že my se s tím taky setkáváme v nějaké pastorační praxi současné, že ty svátosti jsou někdy tak trochu za odměnu, až když jako všechno je 100% vyřešené a morálně srovnané, versus pojetí, že ty svátosti jsou nějaký začátek, dobře, je potřeba nějaké základní předpoklady, ale vlastně ten život se začne formovat potom a vlastně ne, kde je ten vlastně ideál, že jo, jakoby té, řekněme, morální kvality, která má buď předcházet, anebo následovat po těch svátostech. Jo, takhle to myslíš. Já myslím, jako, že oni při těch skrutiních, která jsem zmiňoval, tak oni prostě jako opravdu kontrolovali takové jako základní jako věci, jo? Jako přes který jako nejede vlak. Jo? Zároveň jako ta antická společnost tím, jak byla jako hierarchicky prostě utříděná
a každý měl někoho, koho jako poslouchal, tak vlastně těch jakoby možností, když to tak řeknu, mít jako život v nepořádku, bylo mnohem míň, než máme my, jo? že vlastně nevyřešený nějaký jako třeba vztahový věci a tak tam třeba, když jako ten katechumen měl milenku, že jo, no tak jako to všichni prostě v té obci jako věděli, že jo, nebo jako věděli, že tam prostě je tady ten zásadní problém, který je potřeba jako nějak vyřešit. Ale jako takový ty drobné věci, nebo drobnější věci, to, co bych nazvali buď to lehkýma hříchama, nebo nedokonalostma, já mám někdy pocit, že oni se tím jako úplně jako, že se v tom úplně jako nestráceli a nebabrali, jo? Že vlastně jako v tady tom jako se tam počítalo s tím, že ten pokřtěný ještě jako nastupuje nějakou cestu k dokonalosti, jo? Jako že to jako není, že nemusí být dokonalej, že jo? Ale jako těch pár jako vstupních jako kritérií tam nakonec asi vyžadovali, no. To tak jako je. Ještě rád vrátil k těm skrutiním. Myslím si, že to, aspoň tak, jak jsem to tady mohl vidět teďka třeba během tohoto postního období, tak to je vlastně jako jedna z nejintenzivnějších věcí pro ty katechumeny, nebo čekatele křtu, prostě jako slyšet ty tři příběhy o Samařance, o slepém od narození a Lazarovi. No a já jsem se chtěl zeptat, jak došlo vlastně k výběru těchto tří příběhů a vlastně, jako jestli ten Augustin to třeba už taky takto měl vybrané tyto tři pasáže, protože třeba pro dnešního člověka já považuji tyto tři příběhy jako za velmi výmluvné, krásné a vlastně přivádějící k jádru všeho. Prostě v každém z těch příběhů je to vyznání víry, že to je ten slíbený mesiáš. To se vlastně po nich chce, aby udělali na konci svého katechumenátu, řekli, jo, já vyznávám, že Kristus, že Ježíš je ten Kristus. Tak měl to ten Augustin taky takto, nebo jak se k tomu vlastně došlo, že jsou tři a že jsou to tyto tři příběhy, které se s tím spojují? Jak k tomu došlo, já teda úplně jako nevím. A vlastně si myslím, že nejsou spojený úplně s těma skrutínyma. My to jako máme na ty samé neděle, ale tím, že ta skrutínia se neděla při nedělní bohoslužbě, ale vlastně při nějaký vigílii zvlášť, tak s těma nedělníma čteníma jako nejsou spojený. Kde se jako v římské liturgii objevily tahle ta tři čtení právě jako na třetí až pátou neděli postní, to fakt nevím, to bych se musel podívat, jako kde se to vzalo. Já se zase ještě vrátím k těm mravním a nebo moralistickým otázkám. Je to spíš doplnění toho, co už tady zaznělo, nebo možná nějaký pokus o shrnutí a jestli můžeš potvrdit, jestli to je jako nějaký správný. Protože když vlastně se připravili na křest, tak měli jakýsi výklad k vyznání víry, jakýsi výklad k otčenáši, ale nebylo tam nikde asi nějaký třeba výklad nebo komentář desatera, že? Což je taková ta asi spíš, předpokládám, už pozdější katechetická struktura. Taky si se vlastně dá tím pádem říct, že, jak už jsi zmiňoval, že ten mravní život byl taky daný nějakou hierarchií a asi nějakou komunitou, která vlastně základně spíš rozlišila, jestli ten člověk má ten život nějak zásadně v pořádku, jestli tam není žádná základní překážka. A do takových těch jako mravních věcí prostě spíš potom jako vplul tím, že vedle ten křesťanský život v té dané komunitě. Že není potřeba nějak jako zvlášť vykládat desatero nebo mít nějaké pojednání o cnostech, jestli to je tak trošku jako pozdější, když se třeba ta křesťanská nauka jako celek rozvíjí a funguje v nějakém kontextu třeba už víc nějaké městské společnosti, třeba středověku. Jestli se to dá takhle říct, že tedy tam nebyla ta potřeba nějaké systematické morální katecheze, ale že to je vlastně v návaznosti na ten už křesťanský život, který právě probíhá v tom už zmiňovaném společnosti.
komunitním a hierarchickým kontextu tehdejší doby. Mm-hmm. To desatero v té podobě, kterou máme, vlastně tý katechetický, tak autorem jako tady toho znění je právě Augustin, který ho ale nepoužíval v té křestní přípravě, jo? Že vlastně on to takhle jako shrnul jako pomůcku těch pár nejdůležitějších věcí, které teda jako by křesťan jako neměl. Později já si myslím, že to přímo s tím křtem jako spojený není, protože od zhruba toho 6. století dál vlastně tak začnou převažovat křty dětí, nebo tam se vlastně dochází k tomu posunu, že se začnou křtít děti a ne už tolik dospělí. A to desatero podle mě se potom jako přetvoří spíš takovou jako katechetickou pomůcku už pro ty pokřtěný křesťany, ale takhle jako těch pár věcí, nebo ta základní kostra toho, co máme, to, co máme žít. A já vlastně bych souhlasil s tím, co ty říkáš, že vlastně šlo o to mít ten život nějak zásadně v pořádku. Jo, my v dokumentu, který nevíme, ze kdy pochází, kterýmu říkáme apoštolská tradice, tak tam jsou takový ty klasický kritéria, přes co nejde vlak, když chcete někoho pokřtít. Třeba, že nesmíte pokřtít herce, protože ty divadelní hry byly vlastně chápané jako součást bohoslužby a krom toho herci mívají jako ten sexuální život poměrně neuspořádaný, že jo. A nesměl to být učitel, protože ten vykládal ty mytologické příběhy, že jo. Nesměl to být třeba stříbrotepec, protože ten samozřejmě dělal ty jako amulety, že jo, s těma zobrazeníma těch bohů, že jo, a tak jako to nechcete úplně jako novýho křesťana, modloslužebníka a tak, jo. Ale jako to jsou takový jako základní nějaký jako nějaký kontury toho, co jako je možný, jo. Ale vlastně v okamžiku, kdy ten herec přestal být hercem, no tak jako skončila překážka, jo. My bychom řekli blbě takhle právnicky. Že spíš než jako o ten mravní život šlo o to, aby nějaký základní rámec jako fungoval, jo? Jako, aby ten člověk jako neměl několik žen, teda muž neměl několik žen, aby jako, jako nepodváděl třeba v biznise, že jo? Jako moc a tak. Jako, jo? Už asi pomaličku je čas, jídlo dorazilo, tak já bych zvolil. Já jsem rád, že jsem vás dorazil a protože za 3 minuty je v oběd, tak asi půjdeme, že jo? No, děkuji moc. Takže se přesuneme na oběd a děkujeme za vaši slovo.